Tak ahoj. Ahoj, ahoj z Dolomit. Vítám tě u dalšího vlogu věnovanému závodu Lavaredo v italských Dolomitech okolí Cortina d'Ampezzo. Máme za sebou cestu. Jsme tady v penzionu ubytovaní. Cesta v pohodě. Ale co vám budu podívat. Člověk jede na pár dní, ale radši by mu něco nechybělo, že jo? Takže startuju, má jeden. Skvělé výhledy na pražské panorama. Tak ta Praha nám dala hodinu a půl přes Prahu. Úplně šílený. Jako řízek musí být, aspoň jeden. Tak to je náš penzion, tohleto. Uvídat. Jsme se dojdi na cestě, si jako nehnali jsme to. Zastávky, koukání. Prostě tak nějak jakoby v pohodě. Ale je horší, to bylo přes Prahu. Praha, zácpy. Tam bylo největší zdržení, tam jsme nabrali hodinu zpoždění oproti plánu. A pak jsme dělali nějaké zastávky, ale prostě úplně tak nějak v klidu. Žádný honění, dodržování předpisů, v pohodě. No a jsme tady, chvíli sprchlo. A já jsem teďko na takovým krátkém jenom prostě jdu nohy, ale podívejte se na to. No tak tohle to máme nad barákem. No a tohleto, to je vesnička San Casiamo. Vidlíme ve vesnici San Casiamo, což je někde na půl cesty mezi Lavaz, kde bude start mé trasy, a Cortinou, kde bude zase cíl. Takže krásná lesníčka v Dolomitech. Ty kopce jsou tady úplně uchvatný. To je něco neskutečného, mám trošičku strach, že až poběžím ten závod, tak ho poběžím asi 10x, 1000x pomaleji, než bych měl, jestli to doběhnu, jestli to půjde. Protože budu akorát z toho vykulený. Místní krásný kostelíček pod ohledem vysokých hor. Teď teda jenom probíhám takový večerní klus lesničkou, kde bydlíme, ale musím se přiznat k prvnímu fakofu tyhle ty výpravy. Teprve později uvidím, jak velký fakof to je. Tak jsem si to zavařil. Asi tak po necelých dvou hodinách jízdy jsem si uvědomil, že jsme byli někde na dálnici na Plzeň. Prostě už úplně v háji od baráku. Zapomněl jsem si doma hole. Tak a je to venku. Ruších, co? Jsem zvědavý. Zkusím se asi po nějakých podívat. Cortině, jestli tam nebude v nějakém krámu, jestli tam nebude nějaká přemrštěná cena. Nebo kdyby tady měli za nějakou normální cenu třeba léky, nebo prostě nějaký hole. Protože si myslím, že asi budou potřeba. Úplně si netroufám jít na to bez toho. Bez holí, no ale když je neseženu, tak půl bez holí, no. Ono se to taky
mě to nezblázní, jo. Nějak to dám, nějak to určitě dám. Ty kopce jsou tady všude okolo, všude okolo. Asi tady natáčím vlog na kruhovém objezdu. No. Blázen jsem to já, blázen. Vidíte? Hele, hele, hele. Tyjo, ono je skoro půl devátý už. Tak víš co? Já to tady seběhnu dolů z kopce, pak vyběhnu asi do kopce. Protože bude fotbal, no. Kouknu se na fotbálek. Tak stoupám zpátky k penzionu. Já už je docela tmavenku. Hele, ještě jedno takový díky, takový pes na konec videa. Díky, že mě sledujete a díky za vaše komentáře a za vaše ohlasy, za vaše lajky. Moc si to vážím a je to neskutečný. Jsem strašně rád, že to někdo sleduje. Takže ještě jednou děkuju moc. Jste skvělí.